vůbec nedělal, víte, toho novýho videa z FIFA 14 a rozhodl jsem se, že udělám kariéru trenéra. Budu trénovat s tým Akademika, který hraje v portugalské lize a dneska nás čeká zápas proti Benfice. A už jsem odehrál dva zápasy a nějaký přáteláky, já jsem zatím poslední v lize. Samozřejmě se budu snažit nakoupit co nejluxusnější hráče, ale zatím je asi největší hvězdou našeho týmu náš brankář. A já si myslím, že můžeme mít na to. A Diogo Valente, to je taky hodně velká hvězda. Jsme domácí. Ano, toto je náš stadion. Diogo Valente, má tu míče, ztratil. Benfica je ohromný favorit dnes. My jsme nedali zatím ze všech zápasů v lize ani jeden gol. Ze všech přáteláků jsem dal dohromady asi dva. Ale s útokem máme problém s tím dát gol. Dnes si myslím, že to bude taky ohromný problém. Červená. Fernando Alexandre, za co? Za tenhle faul. No, Fernando Alexandre je celkem slušná postava našeho týmu. A moje první červená, co jsem zatím dostal v této kariéře. No. Jasně lepší jsou zatím. Nemám šanci vůbec nic proti němu dělat. John. Lima. Naštěstí nebyl to faul. Ivan Jouro. Hned Lima jde za míčem, stihne ho? Ne. Budeme vyhazovat aut. Ježiš. To bylo opravdu špatné. Dobře. Lima! Bezpečná střela. Ricardo, opravdu velká postava našeho týmu. Ivan Jildo. Čekal, až si mu naběhne Clayton, ale tomu sebrali míč. John. Ruben Amorim. Ale byl offside. Reiner, ten se nám vrátil do sestavy potom. Po té době, co byl zraněn. Dobře, Marcel Ciano. Ne. John Lima, zatím nejlepší hráči na hřišti. Payton. Ivan Jildo. Marcel Giano. Míč přenechal Claytonovi. Dává Ivan Jildovi. Zpět na Claytona. Dobře, to teď udělal. Střela zblokovaná. Ruben Amorim. Velká hvězda. Toto týmu, ale rozhodně ne největší, což ukazuje, že rozhodně se sem nedali nejlepší hráči Benfiky. Teda trenér Benfiky. Rozhodně nedal na hřiště nejlepší hráče svého týmu.
Não quero, ó. John. Zatím se nám daří bránit tu nulu. A kdyby to skončilo 0-0, tak by mě to ani moc nevadilo. Ruben Amorim. Melgarejo. Dobře. Marcelo Giuliano. A první poločas skončil 0-0. Moc šancí jsme neviděli. A Fernando dostal červenou kartu. To je celkem problém. Uvidíme, jestli bude nějaký střídání. Ano. Perez přichází na hřiště. Takže slušná posila. Zjistili asi hra. Trenér Benfiky zjistil, že potřebuje trošku oživit tento. A hlavně zkvalitnit. Silvio. Rodrigo. John. Ne, Steven Vitoria. Klima byl v offsideu. Asi ano. Špatná rozehrávka. Vybojovali jsme perfektně míč, ale zase. Perez. Enzo Perez. Hráč, který se dostal s Argentinou do finále právě včera. Matic. Džajtána, ten je šanci. Ricardo si došel pro míč. Dobře. Brunočina. Ještě bojoval o míč. Ne, toto aut nebude. Reiner musí hrát. Enzo Perez. Melgarejo. Lima. No, moc ofenzívy v tomto zápase nevidíme, spíš bráníme. Takže se vám omlouvám, že u toho možná tolik zábavy nevidíte. Lima odchází a přichází Oscar Cardozo. John zadarmo dostal šanci, ale zadarmo ji zahodil. Ricardo. João Dias. Aníbal Capela. Clayton. Diogo Valente. Pěkně to teď udělal a hned jde dopředu. Pěkné zaseknutí Diogo Valente. Jeho střela ještě. Škoda. To byla pěkná ofenzivní akce. Asi nejlepší v celém zápase pro nás. Rodrigo. S tímto ale Ricardo neměl problém. Matic. Teď Cardozo, Oscar Cardozo trefuje tyč, ale toto už je gól. John, a myslím si, že zaslouženě přece jenom posílá Benfiku do vedení, ale škoda. Škoda, škoda.
Počkej tam, ještě musíme se pokusit o to vybojovat aspoň bod z tohoto utkání. I když 1-0 není vůbec špatný výsledek. Ale není za to žádný bod. Enzo Perez. Rychle na Diogo Valenteho, ještě minuta. Ale ta právě skončila a prohráli jsme 1-0, což znamená, že jsme stále na posledním místě v celé tabulce. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího zápasu, takže zatím čus.